Dobře. Ta. Kde jsem to ukop? No se nic nestalo. Jo, tady je akorát odbočka, kdyby jsme měli něco dalšího. No tak to je dobrý. Tak. Uhni. Nechci inseminaci vlnou. Osmnáct, takže nám vyjde někde střed. 18, počkat, to je 8, 7 na čtvrtinu platformu zhruba, jestli počítám správně. No a co tudy nechoď, akorát to musíme osvítit. A to zase můžu zadělat, ať sem nic neproleze. Tak. Pojdeme. Víte co, já jsem vám vlastně mohl ukázat, jak je to vůbec veliký, že jo? Kam až to vede a jak to vede. Takže já znova vylezu. Ježiš, tam třísklo. Jak jsem to tady vůbec spravil s touhle základní golem farmou? To si děláš pek. Neběž do pr... Nech mňá, kurde. Tož já jsem tvůj kamarád, ne? No, hodné. O, on tam je další, hop. Hop. Se odpálil, tak máš smůlu. Tady jsem to zadělal, já to musím vzít přes sklad. Abyste viděli ten systém zhruba. Nebo vlastně nemusím. Musím. No, musím. Jenom jsem musel. Hop. Zůru do skladu. Tady tudy. Bych se měl, abyste měli vidět. Jo, ale to uvidíte jenom z tyhle strany. Takže tady vede potruby. Tak. A co? Já už nevím, jestli jsi tady pracovala ty nebo já. To zdělala tu chodbu ty. Já vím, že jsem tady stavil, ale to už je dlouho. Tak. Tady je první bedna, pak je další, jo? Tak to je dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Pak to spadne do hopru. Jsem tady schválně nechal dva do bedny. Tam to chvíli zůstane. Je to o něco efektivnější, rychleji se to dostává do skladu. No a takhle to prostě odskakuju. Počkej. Až tam nahoru. Dalo to teda zabrat, ale stavil jsem to v soukromí. Tady na serveru. Protože řekl jsem Mácovi, hele, už mě nebaví pořád hledat někde železo. Co, uděláme golem farmu, ne? Já aspoň teda zkusím a zavedu ti to normálně i do skladu. Další výhoda tohohle třídění a toho mého systému, který vám teďka můžu ukázat, je úplně, ale úplně jednoduchý. No tady, tudy se tam nedostanu. Tady samozřejmě máte nějaký zpomalovač, ať to nefluše, nebo to nepřelítává, takové ty věci, protože občas se to probugne přesto. Je to v podstatě založený na jedné torce, asi tři redstony, tudy se tam dostanu. A můžete takhle neustále napojovat, tady to třeba můžete vidět, jo. Takhle, tohle je můj systém. Tohle je celý základ, celý princip, na čem to vlastně funguje. Dobrý je. A pak si to můžete vyházet, jo, pak vám to přepošle. Můžou vám tady běhat různý itemy. Tady je další to přeplnění, když přijde železo. No a pak už jenom třídička. Ale tu každý zná, to není zase moje. Jako jenom v mým stylu. No nic, páni a dámy, jestli nenajdeme materiál, já bych to dneska utnul. Já bych řekl, že hodina něco stačí. Uděláme to z granitu. A gravel a dioritu. A jdeme zpátky dolů do místnosti. Netopíři, no ty jsou v pohodě. Já, koukej. A jeden, pojď. Co, neboj. Já mu dám. Proč utočíte jenom na mě?
Mácnat si uteče, jde si prostě pod golem farmu a já to tady vždycky musím odpískat, to je divný. Kdo uteče, vyhraje, no. To jsme mohli vědět. Short video. Když si utečeš a... O, tak jsem na to tady zbyl sám, takže... Já to akorát jenom, páni dámy, asi dodělám. Pojďme na to. Pak samozřejmě musíme mít ho pryč, železa je zatím tak nějak obstojně. A vejlezovku necháme otevřenou, než to budeme plnit. Já nevím, kde je ten střed tady. Takže. Tady nebude. Ale to nějak moc, čekat, uhni. Budem tady hold, hopsat. Jo, změnila si skin. Oni bohužel ty platformy s tou vodou, jak jsou nahoře, na tu golem farmu, nejsou úplně stejný, proto jsou tam samozřejmě cedulky. A to je důležitý. Aspoň vám naznačíme, co bude zhruba příště. Nemusím nechat otevřeno. Tohle jsme mohli nechat taky. Asi ti to vykopne a už budem končit. Tak, já jsem se trefil, aniž bych počítal, to je dobrý. Necháme osvícenou. Jsem dobrý. Já jsem prostě dobrý. Tohle nemůžu zadělat. No, tak jo. Páni a dámy, my se s váma dneska loučíme, doufám, že jste se bavili. Moc krát vám děkuji, že jste přišli na YouTube, že jste tam zanechali paleček a že se podíváte třeba na něco jiného u mě nebo tady u Macoura, samozřejmě Macekjet, kdybyste náhodou nevěděli. A příště budeme pokračovat Máca a pořád obíhá tady okolo, ano, a vyhrává se brává torčku a tak to je asi všechno. Budu se na vás těšit taky. Čau, Máco, ty nebudeš mávat, když ti to začalo padat?